Udělej nějaký ten. Teď mu nespokojená. Pořádně, Minko, je špinavej. Je špinavej. No. Tak teď budem psát na kompu něco. Můžu ti toho ptáka upravit, ty vole. A možná i tam toho. Už tady všechno bylo. Ne, já nic nedělám. On. Všechno on. Ej, Minko, myšička. Ej, myšička. Ona na to moc nereaguje. Aby jsou...